Tam vás zpět. Artifakt 2011, 2012. Tohle bude podstatně kratší rozbalování než MVPčka. Čeká nás 10 balíčků po 4 kartách a měli bychom mít minimálně 3 memo karty. Z toho jedna by měla být dual nebo triple. Bohužel, jelikož je to starší boxík, tak nás bude čekat určitě jedna prošlá velký redemption karta. Ale doufám, že to bude to jediná redemption, co nás v tom boxu bude čekat, protože ta je v každém boxu. Jinak doufám, že tam všechny karty budou fyzicky. Tak jdem na to. Ano, tlustý balíček a tlustý kartonek. A začínáme Larsem Ellerem. Rokíčko limitovaný do 999 pro Edmonton. Chris Van de Velde. Obří karton. Brad Richards. A Ilja Kovalčuk, ruský hráče. Jak tak koukám, tak ty kartony. A pozor, tak tady není karton. Já jsem si dělal v každém balíčku asi, ale tady to nevypadá. Takže Tim Thomas, Roberto Luongo, Jacob Boráček, ještě za Columbus, Carey Price, a tady se nám někdo schovává. A je to Jamie Benn pro Dallas. Je to verze Jersey Patch, limitovaná do 35. Ale bohužel teda jednobarevný kousek peče. Ale i tak si myslím, že pro Dallas parádní karta. Patrice Bergeron. Rokíčko pro Minnesota, Drew Becknell, kartonik, opět Jamie Benn na řadovce a Sam Gagner. Tyler Seguin a Matt Beleski, autofact pro Anaheim Ducks. Julian Lantenderse a Tyler Ennis. Jonathan Bernier a Patrick Roy. A pozor, Martin Brodeur, Emerald verze. Limit 09 z 99, tak to je parádička. Kartonek a Steven Stamkos. Kartonek. Andrej Markov, Robin Lehner a za Robinem se skrývá Tundra. Tandem se mi tam má do 225 kousků. A je to Dion Phaneuf a Luke Shen pro Toronto.
Andra Pavelec, Drew Stafford, opět Martias Brodias, Insert Star, limitovaný do 999. Každý to není třeba podepsáno na Black verzi do 5, no, ale co se dá dělat. Kartonek, Brandon Dubinsky. Tomáš Vokou. Patrick Marlow, který už se nachází v Torontu. A tady je ta prošla Redemption Rookie pro Floridu. Podle mě už nepůjde ani zaregistrovat, protože jsem zkoušel zaregistrovat Redemption kartu Adama Larsena z tohohle boxu a už to vůbec nešlo. Jordan Eberle. Mike Richards a P.K. Subban pro Montreal, krásná dual jersey, limitovaná do 125. Kartonek a Bill Renfort. Poslední paklík. Brandon Shanahan, Scott Niedermayer a Third Star pro Washington Niklas Backstrom, limitovaný do 999. Kartoník a posledně Jean-Sebastien Giguère pro Toronto. Tak já si myslím, že je docela podařený, akorát škoda teda ty jedné barvy u toho peče, ale jinak docela dobrý. Může to dopadnout i hůř. Takže za chvíli Panini Contenders.